Životní příběh 54letého Jaroslava Muzikanta vezme za srdce každého, kdo se s touto silnou osobností potká. Osud se s ním rozhodně nemazlil. Od dětství bojoval se silnou cukrovkou. Tato nemoc mu ale postupně brala zrak, až ve svých 30 letech přestal úplně vidět. Ten zrak se postupně zhoršoval, to byly takový stavy, že jsem nepoznával lidi třeba na ulici. Pak už jsem teda nemohl ani třeba sám přecházet ulici, to už jsem opravdu viděl jenom takový zbytky, koutkem třeba oka nebo tak. No a úplně jsem přestal vidět v nějakým 89. roce. Ztráta zraku Jaroslavu Muzikantovi, jeho manželce i dvěma synům zcela změnila život. Změnilo se v podstatě skoro všecko, protože to jste úplně v tom jiném světě, protože já nevidím vůbec nic, to je ve dne v noci jenom tma. No a ty začátky byly těžký, protože zaprvé jsem já ani neměl přehled o tom, co se dá jako kde dělat, nebo jestli vůbec existuje nějaké společenství, kde by vás něco naučili a tak. Takže několik let jsem fungoval, že jsem chodil prostě jenom buď jako se známejma, s rodinou nebo tak, že jo, a neměl jsem ani hůlku bílou. Takže jsem chodil takový to každý obrubníček, mě každý musel pořád říkat. No a potom úplně teda čistě náhodou jsme jeli s tátou mým tady na Slezským a tady tenkrát byl Tiflo servis v místě, kde je dneska Tesla, tak v té ulici. No a měli tam vývěsku, že vlastně to je organizace pro nevidomí, tak jsme se tam zastavili. No a od té doby se to pro mě potom dost změnilo. Ty první okamžiky asi jsme snášeli oba dva dost těžce. Teď nevím, kdo hůř, protože o životě já asi konkrétně jsem měla trošku jiný představy. Teď se to najednou všechno zbořilo, zhroutilo. No ale postupem času jsme to začali tak nějak zvládat a smířovat se s tím, že tohle je neměnný, no, že to je nevratný a že ten zrak manželů se nikdy nevrátí. Muzikantovi ale nepřízně osudu nepodlehli, právě naopak. S odstupem času hodnotí tento zlom v její životě jako jasný impuls k tomu jít dál, nevzdat se a fungovat aktivně i s handicapem. S pejskem chodím na procházky, jsem tam si můžu i něco jako zařídit, že si někde tady za barákem máme takový krámeček, takže si tam dojdu nakoupit. No a jinak už teda asi od 10 roků jsem začal hrát na bubny. Ve 14 jsem začal veřejně vystupovat a až na nějaký takový pauzy, kdy ty zdravotní problémy byly velký právě s těma očima, kdy jsem asi 2 roky nemohl hrát, tak hraju pořád na bicí. No. Tady je super to, že to nevzdal, že jo, to každopádně. No a jinak to by byla asi šílená nuda, no, kdyby seděl jenom doma, nevím, no, jak bych si to nedokážu představit. Já to beru tak, jak to je, já jsem s tím docela spokojená. Takže jo, tak určitě je frajer, že to nevzdal. No. Na bicí hraje Jaroslav Muzikant už skoro 40 let. Nehraje jen pro sebe, ale vidět ho můžete i na veřejných produkcích i s kapelou Kabát Revival. V Hradci Králové má také spoustu kamarádů a město by rozhodně neměnil. Mně se tady žije dobře, protože zaprvé nedovedu si představit žít někde jinde, už kvůli tomu, že ten Hradec znám. Jo, protože jsem do těch nějakých 29 roků viděl. Takže i když prostě někde jdu s někým, tak vím přesně, v kterých místech jsem. Dovedu si to představit, prostě jak vypadá Urlichák, že jo, jak vypadá Slezský předměstí, akorát ty nový sídliště, kde se to dostavilo, tak ty třeba neznám, ale jinak jako Hradec jako takovej znám, a takže Hradec je pro mě úplně vlastně ideální místo, kde můžu tak jako nějak žít, no. Že se dokážu orientovat, i když se třeba někde s tím vodícím pejskem blbě zatočíme, jo, někde se uhnem, aniž bych chtěl, tak se dokážu doptat, dokážu si to tady i na tom Slezském, na tom sídlišti vybavit, představit zhruba, v kterých místech jsem a vím, jak se tak nějak jako více potom zase vrátit na tu původní trasu. No a jinak teda jako Hradec určitě pěkný město, si myslím, pro každého, kdo tady žije.